Nazdar kamarádi, dneska jsem se vybral zase do lesa na trošku jinou lokalitu, ne úplně vzdálenou od toho místa, kam jsme se posledně vybrali s prospektorem, kde jsem našel ten zlatý prsten, ale je to vlastně trošku jiný les, trošku do opačné strany od toho posledního a není to úplně daleko ani od těch ostatních lokalit, které jsem točil. Nicméně tady se mi taky povedlo jednou najít nějaký mincičky, takže snad se mi podaří něco dneska vytáhnout a snad to bude i k vašemu pobavení, takže určitě se sledujte se mnou, co najdu. Určitě komentujte, sdílejte a dejte mi vědět, jak se vám líbí kvalita videa, totiž dneska jsem zkusil natáčet trošku na jiný formát a vůbec sám nevím, jak vlastně dopadne pak ta úprava, jestli z toho vypadne kvalitní video, nebo bude horší, nebo lepší než ty ostatní. Ještě s tím trošku experimentuji a budu fakt dát za váš názor, každý se na to dívá vlastně na jiném zařízení, takže třeba se vám to bude líbit víc. Mám tady první signál dneška, vypadá to na nějaký malý předmět, možná to bude nějaký malý projektil nebo kus nějakého odpadu, ale určitě to kopnu. Už jsem tady jednou našel mincičky, takže určitě se podíváme na to, co to bude. Nález máme venku, tak ho pojďme vytáhnout tady z té hlíny. Ale ne, neměl jsem pravdu, bude to asi mincička. Hodně ošoupaná. Pravděpodobně nějaký měďáček. No, tenký měďáček. Já bych to tipnul pravděpodobně na první republiku, jak je tady zvykem. Ale uvidíme, co z toho vyleze. Tak kamarádi, já jsem si pravděpodobně šeredně mýlil. Já jsem jenom takhle škrábnul nehtem do té mincičky a ono se z ní asi vyklube stříbrňák. Podívejte se na to, tam vidět nějaký stříbro, nějakou ražbu pravděpodobně, takže já zkusím tu minci trošku vyčistit. Mám tady s sebou destilovanou vodu, trošku to pokapu a ohlásím se, co jsem zjistil. Tak kamarádi, měl jsem nakonec pravdu. Povedlo se mi najít pravděpodobně nějakou městskou ražbu, možná to je dokonce německý denár. Jak vidíte, snad vidíte, na té minci je vidět nějaká orlice, to ještě zjistíme, co je to za město, nebo jestli to je nějaký německý stát. A na druhé straně je typická taková jakoby ražba, která bývá na denárech, německých denárech. To je vlastně takový kroužek a v něm bývá nějaký erb města nebo nějaká prostě značka toho města, tož bývají třeba nějaký hradby, nebo tady je to nějaká postava, jak vidíte, možná na trůnu nebo něco podobného, což bývají vlastně ražby z 12. 13. století, i když netvrdím na 100%, může to být třeba nějaký novější fenik, ale určitě nebude novější než 15. století. Já bych řekl, že možná 13. 14. což by odpovídalo vlastně mincičkám, které jsem tady našel, takže já mám obrovskou radost. To je první signál a hned takovýhle překvapení. To je skutečně paráda. A jak vidíte, je to krásný les, dneska máme krásný počasí, takže já mám obrovskou radost. Skutečně jsem si přál nějakou stříbrnou minci a hned na poprvé se mi povedla. Já se hrozně těším, jak ji budu čistit a jak ji budu dokumentovat a určitě vám sem dám i obrázek vyčištěný mince.
a šup s ním do bezpečného úložiště. Takže já jsem ten denárek nebo ten stříbrňák uschoval, zaměřil jsem GPS polohu a teď jdeme udělat malou dohledávku. Takový dohledávací 101, takže jenom prolítnu nastavení. Jak vidíte, mám tady vyladěný vzduch, zem, všechno nastavený, jo, to jsem pro jistotu naladil znovu ručně, protože tady to prostranství je tak malé, že tady nepotřebuju automatické ladění, to bych akorát přišel do další hloubku a nejsou tady ani pro zvuky, není tady moc kámenů a je to tady docela klidný. Trošku jsem si zvýšil zvuk, diskriminace zatím stále stejná, pořád tady nechci úplně otevírat železo, to udělám za chvíli a snížil jsem si vlastně reaktivitu, protože chci větší hloubku a hezky citlivost a myslím si, že ta 2 je OK, nepotřebuji 1, protože to by mi pak skutečně házelo všechny ty železa, všechny ty železní piliny a bylo by to zbytečně, vlastně by mě to zbytečně rušilo. Musel bych kopat hodně, musel bych kopat zbytečný signály. Tohle je podle mě úplně dostačující na nějaký maličký mince a tady jestli jsou nějaký, tak snad je trefím. Takže takhle hezky pomalu dohledávat. Já už jsem vlastně tam kolem té původní díry měl nějaký malý signály. Tady to ještě jednou s tou sníženou reaktivitou propíknu. Jo. Tady mám nějaký signál, ale jak vidíte, skáče to takhle divně. Podle mě to bude nějaký železo nebo nějaká nábojnice a nic rozumného, ale nicméně si to kopneme za chvilku. Tady nic moc nebylo. Jo, musíte s tou sníženou reaktivitou vlastně pomalu, protože ona sice jde víc do hloubky, je víc taková jakoby precizní, nicméně musíte na ní pomalu. Jo. Tady kolem ty díry to musím skutečně propípat všude. Ty mince můžou být rozsypaný, podle mě to budou vlastně, ta mince, kterou jsem tady našel minule, tak byla česká, ale já si myslím, že v té době prostě nějaký obchodníci nebo lidi, co něco kupovali, prodávali, jo, takhle směňovali peníze, tak měli i německý ražby, takže tady můžou být nějaký maličký mincičky, feniky, parvy český nebo cokoliv podobného z toho období. A ty se vlastně někdy hlásí z hloubky jako železný signál, takový malý bodový signál železný. Skutečně ho ani není slyšet, takže proto je dobrý si to železo otevřít. A nebo když si nejste jistý, tak si ho otevřít na chvilku a propípnout to. Jo, tady máme zajímavý signál. Jo, 13, 14, což by mohla být mince. Úplně klidně by to mohla být mince, ale zdá se mi to moc na povrchu. Oproti té minci, co jsem teď vytáhl a nejsem si jistý. Jo. Tady to je, jak vidíte, tady to je prokopaný od zvířat, takže možná jsou ty mince vyházeny nějak na povrchu. Jo, tady si to skutečně vyplatí propípnout, protože ty mince můžou být vytahaný, můžou být 1, 2, takhle jakoby v jedné lajně a to vám pak napoví, kde je zbytek. Nebo kde byste měli zbytek hledat. Tady máme nějaký další signál, nicméně se ztrácí. Ale taky jde do té 8, 9, takže já si to zase tady označím a uvidíme. Asi takhle udělám několik stanovišť. Vidíte, tady ten terén je skutečně obtížný. Jsou tady vykopané takové jámy vlastně, podle mě jsou to kanálky možná na buď odvádění vody,
nebo možná se tím tahalo dřevo, takže tady skutečně můžou být tyhle terénní stopy už 1000 let, možná jsou jenom 100 let starý, to je velmi těžký určit. Nicméně, jak se to tady přesouvá, ta hlína, tak občas nějaká mincečka vyjde na povrch a to vám vlastně napoví, kde je zbytek, pokud tam nějaký zbytek je. Samozřejmě někdy se prostě nedá dohledat ten zbytek mincí, někdy jich tam je víc, ale vy je prostě nedohledáte, protože se propadly tak nízko, nebo je prostě odnesla voda, nebo když se tady něco dělalo, tak je prostě zahrabali a máte smůlu. Takže já si to tady dopropípnu. Pak vykopnu ty označené místa a uvidíme, jestli tady něco dohledáme. Za mě určitě tady ještě někde mince jsou a myslím si, že se tady objevím víckrát, že se sem budu muset vracet, protože rozhodně to není terén, který vlastně prohledáte na poprvé, na podruhé. Jak vidíte, vrátil jsem se možná po půl roce, co jsem tady byl, a hned první signál mince. Takže dohledávku z jižní strany máme za sebou. Teď nás čeká sever, západ, což jsou tady tyhle naházený kusy dřeva, bohužel. A tady taková pseudocestička, možná to je od zvířat, možná to je od člověka. Posunul jsem se dál, jak vidíte, tady tenhle krásný starý strom. Tady by taky mohly být zajímavé věci. Jsem vlastně asi 20-30 metrů jenom od toho prvního místa. Tady je takové skutečně skladiště, odpadliště nějakých trámů z posedů pravděpodobně. No a tady se mi hlásí nějaký signál, ale vůbec se mi nelíbí. Protože se ztrácí do železa. A já tyhle signály nemám rád. Většinou se jedná o nějaký bordel, skutečně tenký, ale protože jsme tady na tomhle krásném místě, tak kopuji signály, co se mi skutečně nelíbí. Takže uvidíme, co tenhle stromek tady schovává. Takže bohužel to bylo nějaký železo, zase nějaký velký hřebík podle mě, a je čas se trošku posunout z toho původního místečka alespoň o pár metrů směrem na sever. Tady to propípneme tamhle tu malou stezku a pokud se nám nic nepovede, tak se přesuneme na úplně jiné místo, který mám naplánovaný. Další signálek, pravděpodobně knoflík nebo nějaký podobný spínací mechanismus, asi nebude úplně starý. Už jsem tady předtím kopnul podobnou věc, možná několik. Myslím si, že to bude prostě nějaký knoflík. 1800 až 1900 něco. Nejsem si jistý, ale vypadá to na civilní knoflík. Takže jdeme dál. Já jsem tady hezky zaklísněný v takovým hustým porostu mezi stromkama, jak vidíte. Ale tady se mi povedl takový vysoký jasný signál, 20 až 25 dokonce, takže já bych to skoro typoval na nějakou novou a nějakou možná fakt velkou nábojnici, ale tady to budu muset fakt prohrabat, protože jak vidíte, těch stromků je tady tolik, je to tak hustý. To jsou takový malý stromky, ale rostou u sebe. No a snad se nám povede to rychle lokalizovat, protože to úplně tady tohle místo se mi nepozdává. A už zdálo, že už to tam máme.
trošku odhrábneme. Ono se může hlásit nějaká větší mince, samozřejmě z větší hloubky a tvářit se, že tady kopeme něco na povrchu, ale já si teď myslím, že to nebude zásadně hluboko. Nám hlásí, že někde tady by měl být ten signál. Já neúplně rád používám dohledávačku místo lopatky, ale tady je ta hlína skutečně měkká, že to není problém. Ale ještě budeme muset trošku odkopnout. Vím, že to nepůjde tak lehce. Tak. Teď už snad máme dostatečně velký prostor. Pořád nic. To je záhada. To by mohla být mince, když to je takový problém to dohledat. Tak ona samozřejmě může tím hrabáním padat níž a různě se tam prosýpat tou hlínou, takže já to tady ještě trošku začistím a uvidíme, co z toho vytáhneme. Tak to je skutečně neuvěřitelné. Já jsem právě ztratil úplně slova. Já nevím, jestli to poznáte. Já jsem to teď vytáhl. A podle mě, už jenom podle toho povrchu, který jsem viděl, na jednu sekundu, prostě co jsem to spatřil, tak jsem si jistý, že půjde o nějaký medailonek. A osobně si myslím, že to bude medailonek ze stříbrné mince. A podívejte se, jak je velká. Jestli je tohle skutečně stříbrná mince, což vidíte tady už je vidět nějaký stříbření a už pomalu z toho leze ta zelená měděnka. Tady je vlastně nějakým způsobem na to natavený, nebo možná tam je díra. Je to vlastně závěsek na krk. No a já už vidím, že pomalu se tam odkrývá to stříbro a tady dokonce už možná vidím nějaký písmeno. Já to trošku promnu rukou, postříkám zase destilkou a podíváme se, co tam bude, jestli tam je nějaký obrázek a jestli je to skutečně mince. Ale já si myslím, že jsme našli právě velkou stříbrnou minci předělanou na přívěšek. Takže já dneska už skutečně nemám slov. Já jsem takhle šťastný z hledačky nebyl několik měsíců. Podle mě naposled, když jsem našel ten krásný parvus. Takže nález jsem trošku namočil, trošku jsem ho vyčistil, ale jenom prstama samozřejmě, bez jakýhokoliv mechanického čištění. A když se podíváte, tak tady je vidět pravděpodobně nějaký město, nějaká krásná ražba. Já si netroufám říct, co to za město je, nebo co to tam vidíme. Ale tady, taky nevím, jestli to vidíte, je busta panovníka zřejmě. Já bych osobně tipnul, že to nebude úplně nějaká stará mince, nebude to rozhodně žádná ražba ze středověku, ale bude to spíše 1700 něco, maximálně 1600 něco, takže možná nějaký 17. století, možná 18. a ten nominál, to si taky netroufnu úplně přesně říct, ale já bych skoro tipnul, podívejte se, jak velký to je kolečko, že to bude nějaký $0,5 nebo nějaký pozdější lokální, třeba nějaká městská ražba, která jsou různý takový ty
obskurnější nominály, jako je bacen nebo podobně. A já si myslím, že by to mohlo být něco takového. Skutečně nějaký zlomek tolaru. Protože podívejte se, jak tlustý to je. Ono tlustý samozřejmě, jsou i tlustší mince, ale je to skutečně masivní těžký kus stříbra. Je tam ten panovník a je to udělaný na takový hezký přívěšek. Znovu tady máme signál, asi tak 3 metry od toho medailonku, od té mince. A já už jsem ho odkopnul, ale je podezřele velký. A já už se bojím předpovídat vlastně, co to může být. Já bych předpověděl nějakou větší nábojnici, protože ten signál je velký a zároveň skáče do železa, což tedy jako skutečně mince by neměla úplně. A otázka je, ale vidíte, jak velký signál to je? Skutečně si myslím, že to bude železo, nebo minimálně nějaká, možná, jo, už to tam vidím. Nicméně, my to železo odkopneme. Vůbec by nevadilo, kdyby to byla nějaká středověká, nevím, šipka nebo něco podobného. To musím obkopat trošku. Tady už ta půda začíná být docela kamenitá a já se bojím, že to kopání bude těžší a těžší. Podezřele velký, protože jsme v zóně, kde byly i nějaké střety vlastně Němců a Rusů, tak se tady bojím nějak víc agresivně do toho šlápnout. Nicméně už to bude venku. A je to sekira. Podívejte se na to. Je to sekira. Nebo možná ne sekira, možná škrabka nějaká, ale tohle je hodně masivní na to, aby to byla škrabka. A tvarově skoro odpovídal latenským sekirám, ale protože tady nevidíme, jestli je otevřená nebo uzavřená a jak vypadá tulej, tak já si úplně netroufám hodnotit, jestli to je latén nebo jestli to je něco novějšího. Tady vidíte ten sklon. Trošku si nejsem jistý, ale mně už se jednou něco podobného povedlo. Jsem našel vlastně kopí nebo bodku z kopí z období laténu, což je vlastně ta zadní část kopí, ta opačná část. Tam někdy bývala taková kovová, vlastně takové kovové ukončení. Ale tohle vypadá skutečně na sekiru, ale vzhledem k tomu, že je to spíš středověká až novověká lokalita, tak se mi úplně nezdá, aby tady takhle v lese byla nějaká latinská sekirka, ale nedá se nic vyloučit, já ji vemu s sebou. Určitě to není moderní sekirka, jo, tady ta tulej prostě je, to není moderní, takže vidíme, co nám řekne archeolog, ale to je masivní sekira. Parádička. Já mám pocit, že jsem dneska trefil nějaký jackpot, protože dostávám jeden krásný nález za druhým a úplně nevím, čím jsem si to zasloužil. Sekirka je zaměřená a můžeme se vydat dál. Kousek dál. Zajímavý signál. Aha.
Je to obrovská koule. Ne, knoflík. Není to koule, je to knoflík. Tenhle dutý typ knoflíku není extrémně starý, ale mohl by sedět v podstatě k té minci. Knoflík byl sám, takže pomalu jdeme dál. Nicméně tohle místo je skutečně plné nálezů. Stabilní signál 17. Navíc relativně malý. Takže si to kopneme. Tohle by mohla být mince, nebo jestli ne mince, tak ten objekt by mohl být takový nějaký kolečko, nějaký kruhový tvar. No a je to tenhle kus hliníku. Bohužel ne vždycky je to nějaký krásný nález, ale nevadí. I nějaký odpad se musíme užít. Já jsem se pomalu vracel už z té severní části lesa, protože už jsem neměl moc nálezy a už nemám tolik času a chci ještě zkontrolovat pár míst. No a říkal jsem si prostě, jako, že už si skoro nezasloužím ty nálezy, vlastně ty stříbrňáky, že jsou tak skvělý, že už jsem si to štěstíčko vlastně vypotřeboval. No a říkal jsem si, ale kdybych ještě našel třeba pražský groš nebo nějaký velký AGčko jedno, tak to by bylo už úplně bombastický. No a představte si, teď jsem vykopal signál 17, což je na minci hodně velký. A je to kolečko, jak vidíte. A já, když jsem ji odkopnul, tak jsem viděl stříbro. No a já už tak trochu znám tuhle velikost mince. A já si dovolím říct, že tohle bude pražský groš. Mně se klepou ruce, já jsem prostě úplně... Já fakt tomu nerozumím, prostě ten dnešek prostě se neskutečně poved a jestli tohle je pražský groš, tak já se asi otočím a půjdu domů, protože, jak se říká, v nejlepší máte přestat a asi bych si měl tuhle lokalitu nechat na příště, abych tady ještě něco někdy našel. No ale pojďme se podívat, jestli je to skutečně Pražák. Já ho trošku vyčistím zase destilkou a ohlásím se. Tak kamarádi, můj sen se splnil. Je to skutečně pražský groš. A já už ji tuším, že by to mohl být možná Václav IV. Nebo něco podobného, protože on měl ty ražby takhle trošku nedoražený a podobně. Je skutečně v krásném stavu. Já ho teď vůbec nebudu nějak čistit, ani s ním dělat nic podobného, žádný násilný zásahy a navlhčím ho, hodím do pytlíčku, uschovám a beru si ho krásně domů. Určitě ho uvidí archeolog, minimálně prostě na nějakou dokumentaci a já dneska už nemám slov, já už se pomalu budu vracet a já už nemůžu říkat asi nic, že už nic nenajdu nebo podobně, kdo ví, co se tady ještě dá najít, ale já myslím, že highlight dnešního dne je tenhle krásný pražský groš v krásném stavu. No a pro dnešek to bude pomalu všechno. Dnešní hledačka se nadmíru povedla, já jsem velice spokojený, ty nálezy jsou skutečně krása. Napište mi, jak se vám líbilo video, jak se vám pozdává kvalita videa, kterou jsem trošku měnil. A napište mi, jestli hledáte, co jste za poslední dobu našli a jak se vám líbily moje nálezy. No a já se na vás budu těšit znovu příště s dalším videem. Snad se vydáme na nějaký nový místo a jestli mě nic nenapadne, tak se vrátíme možná sem, protože
jak vidíte, skutečně ty nálezy tady jsou šílený. Takže nashledanou a ještě jednou díky.